Hana Vítová, vlastním jménem Jana Lašková, si do svých 30 let rozhodně nemohla stěžovat na nedostatek hereckých příležitostí. Prošla divadly Voskovce a Vericha, Plasty Buriana, Járy Kohouta i Oldřicha Nového. Hrála ve více než 50 filmech, většinou velké či dokonce hlavní role. Trvalé posmutnělý výraz v její tváři ji přeturčoval spíše pro vážné až tragické úlohy jako byla Mimi v batalionu. Popularitu jí však zajistili především sentimentální, milostné románky. Sextánka, Jarčin profesor, Krv bez ohně a tak dále. A lidové veselohry typu Vdavky na Ninky Kulichovi nebo Koho jsem včera líbal. V roce 1941 jí režisér František Čáp nabídl roli Marty Dekasové, vychovatelky a později barové zpěvačky ve filmu Noční motýl. Byla to opravdu velká, doslova životní příležitost a Hanna Vítová je dokázala dokonale využít. Snímek z filmového týdeníku, na kterém je zachycena se svým manželem, šéf-redaktorem časopisu Kinoreví, doktorem Bedřichem Rádlem, je právě z té doby, kdy film Noční motýl letěl úspěšně našimi biografii.